Tři, dva, dva, jedna, jedna a hraje! Minulo se dařilo líp. Dva nula, teď se kluci rozkoukají. Musíš to pustit vůbec tam? Já to. Tak jak to mám udělat, když normálně. Jste rozpělí? Hodí se po dítě. To nejde jako. Tři, dva, Dado, onem. Ty daj! I pomalice. Dobrý. No, braň. Dado, pomalice. Ty no, braň. Pomalice daj. Já nejsem Nikolás. Jsem tam. Já určitě ne. Ty určitě teda jo. Ne, já se to bojím toho. Máte pět tyto. No, hledám, nic tam není, už jsi to posílá. Dělej. Tři, dva, jedna, hrajem. Že si vypadá ně třeba. Že? No nic, hrajem. Teď on sedí na posteli koupu. To je těžký. Co děláš? Kámo. Ne, já ti to učím. Kámo, ruku baboso. Thank you.
szachy trochę. Gdzie nie ma opłacenia. Na tebe, tebe se nikdo neptal. Tak kluci, hrajem. Hej, mám kasi. Šup. To by jeden co dal. Tam padá sama o vyprotem, že já vůbec nic dělá. Já jsem tak slyšela, aby to nechlo. Šup, hra! Ach, gol! Ne. To byl váš, Niky, to se splet. Ne, ne. To střelivý. Hurá, musíš udělat. Hra. Koukej, 9-8. 9-8, o ne! Sýděl se randu, že vedeli. Dovno jsem. Já jsem to opáčil. I to je jedna. Já toho tam dostal. 9-9. Vyrovnaný zápas jako prase. Dělej, dej tam ten míček! Neuvěřitelný. Dej tam ten míček, jinak zase prohráme 10-9. Děkuji za hru, děkuji převelice.